tolik. A uvedu jen krátce téma dnešní přednášky. Minulý týden jsme tady měli ředitelku jedné městské knihovny, která nám mimo jiné ukázala to, čím knihovna žije, která témata vůči veřejnému prostoru knihovna řeší. A dnes se tady budeme bavit především o seniorech, ale zase z úhlu pohledu, který si myslím, že je vlastní nám nebo vám, studentům knihovnictví a informačních studií, protože potřeba bavit se, se seniory a vést je k nějakému bezpečnému informačnímu chování, k nějaké rozumné informační a mediální gramotnosti. To je vlastně tak trošku úkol pro informační pracovníky a pro učící knihovníky nebo vůbec lidi, kteří pracují ve veřejném prostoru a vzdělávají druhé, ať je to face-to-face vzdělávání nebo jsou to nějaké jiné formy, které můžeme nazývat vzdělávání. Takže jsem moc ráda, že dnes se tady tou tematikou budeme zabývat a že mezi nás přišel pan Jaroslav Valuch, kterého tady srdečně vítám a který se seniory a jejich mediálním chováním zabývá, ať již z hlediska nějakých výzkumů nebo průzkumných šetření, tak především aplikačně, to znamená ve vzdělávání. Tak si užijte dnešní přednášku a doufám, že bude nějaká diskuze, která zase bude cíleně vedena k tématu, kterým se dnes budeme zabývat. Předávám panu Valuchovi slovo. Tak jo, děkuju, dobrý den. Jenom technicky, já budu povídat teď nějakou dobu, ukazovat nějaké slajdy, nějaké příklady a budu rád, když potom si o tom popovídáme, když budete mít dotazy zároveň, ale pokud budete mít jakékoliv dotazy v průběhu, tak prosím, neváhejte zvednout ruku a ptát se a můžeme se o tom pobavit v tu chvíli, kdy se tomu, kterému tématu budu věnovat. Tak, děkuju moc za pozvání a já doufám, že to, co vám tady dneska představím, že pro vás bude užitečné. Já jsem spíše praktik, vždycky jsem byl, takže se budu snažit opravdu spíš sdílet zkušenosti z nějaké praktické implementace některých nápadů, přístupů, které jsme zvolili ke komunikaci se starší a starší veřejností v oblasti porozumění světu médií a internetu. A představím nějaké výzkumy, nějaká data, ale to jsou věci, které si stejně můžete dohledat sami, takže spíš opravdu se budu snažit předat co nejvíc toho praktického. Takže berte to prosím tak, ne všechno mám podloženo daty, ne všechno mám podloženo důkladným výzkumem, vesměs to mám podloženo už asi desítkami různých akcí v různých koutech České republiky se staršími dospělými a seniory. Tak, jenom k tomu tématu. Ono to téma je strašně široké, jo, takže nebudeme se tady zabývat úplně všemi aspekty, například jako digitální nebo počítačové gramotnosti, to jsou zase jiné iniciativy, jiné projekty, jiné instituce, jiní jedinci, kteří se tomu věnují. Náš pohled s tím, že naše organizace je novinářská, tak je zároveň spíš směrem k té, ani ne tak té media literacy, té mediální gramotnosti, ale spíš té news literacy, to znamená nějaký jako zpravodajský gramotnosti, schopnosti využívat média a další informační zdroje k nějakému lepšímu porozumění toho, co se v dnešním světě a kolem nás děje. Ty dva obrázky, takové forky jsem vybral, protože tak jako hezky, myslím si, ilustrují určité stereotypy nebo představy, které máme jako společnost o seniorech. Ten vlevo, to spíš taková ta představa, že seniori úplně nezvládají moderní komunikační technologie, nejsou úplně zdatní v jejich používání, jsou snadno, jsou ohroženou skupinou. A ten druhý obrázek zase naopak spíš reprezentuje také jako poznání, že v dnešní době právě ta starší veřejnost, seniori, patří mezi skupinu, která jakoby nejrychleji se stává uživateli internetu, sociálních sítí a jsou schopní se v tom internetu, pokud dostanou nějakou základní podporu, nějaké základní provedení průvodcovství, tak jsou schopni se v tom velice rychle zorientovat až tak, že se třeba sami stanou producenty obsahu, youtubery a podobně.
Tak já tomu říkám nějaké jakoby stereotypy, ono jako data nám v podstatě popisují obě ty představy. No, jako na jednu stranu jasně, seniori patří mezi skupinu, která hůřeji se adaptuje tomu rychlému vývoji na poli moderních komunikačních technologií. Zároveň, ale jak už jsem říkal, patří mezi skupinu, která se na internetu stále více a více pohybuje i zkušeně. Takže to jenom k tomu úvodu, k těm dvou obrázkům. Já ještě, abych představil jenom sebe, jak já jsem k tomu tématu došel. Se svého času jsem studoval marketingové komunikace. Nicméně vždycky jsem se spíš chtěl věnovat tomu, jak využít komunikaci třeba pro zmírnění následku nějakých krizí, přírodních katastrof, konfliktů, nebo jak použít komunikaci jako prevenci občanských konfliktů, válečných konfliktů, společenských konfliktů. Pracoval jsem dlouhé roky v organizaci Člověk v tísni, pracoval jsem i jako humanitární pracovník, ale znova říkám, vždycky mě zajímal ten komunikační aspekt, to, jak můžeme komunikaci nebo média nebo nějaké komunikační prostředky použít k tomu, aby jsme právě třeba předešli nějakému konfliktu nebo třeba násilné radikalizaci, polarizaci společnosti, rozkladu společnosti. Vychází to samozřejmě z toho nástupu, rychlého nástupu moderních komunikačních technologií. Se líbí tady ten obrázek, který dobře vystihuje tu novou situaci. Vyzývá lidi, aby v případě nějaké krizové situace první se zachránili, než o tom začnou tweetovat, postovat to někam a podobně. To je téma, které mě dlouhodobě zajímá. Říká se mu komunikace s krizí postiženým obyvatelstvem. Pracoval jsem mimo jiné třeba v Barmě po cyklonu, na Haiti po zemětřesení nebo v Libii během občanského konfliktu. Je to celý zajímavý obor, kdyby vás to zajímalo, já o něm dneska povídat nebudu, nicméně je to docela úžasný obor, průnik komunikace a řekněme conflict resolution, předcházení, prevence konfliktů a podobně. Tak, nicméně, čemu jsem se věnoval asi nejdýl, byla zároveň mediální vzdělávání, právě v projektu Jeden svět na školách, organizace Člověk v tísni jsme už někdy od roku 2004-2005 vyvíjeli metodiku mediálního vzdělávání. Tenkrát to bylo poměrně nové téma. Dostalo se v rámci školské reformy do těch takzvaných rámcových vzdělávacích programů jako průřezové téma. To znamená, ideálně v té době byla představa, že se jako mediální vzdělávání stane takovým jako průřezovým tématem při vzdělávání především na základních a středních školách. To se ne tak úplně naplnilo do dnešního dne, ale to je zase na jinou diskuzi, to je ještě jiné téma. Každopádně ta potřeba mediálního vzdělávání se najednou v tom veřejném prostoru velmi, velmi intenzivně objevila znova, řekněme od roku 2014, hodně v souvislosti s událostmi na východní Ukrajině, v souvislosti s diskuzí o informačních operacích, o později o takzvaných fake news, dezinformacích, používání informací jako nástrojů pro ovlivnění nebo pro rozložení společnosti, ovlivnění volebního chování občanů a podobně. Takže v té fázi jsme i dneska, že vlastně ta jako mediální gramotnost dost často bývá až nekriticky používána jako řešení právě na všechny ty neduhy dnešní komunikace, jako by právě ty takzvané fake news, dezinformace a podobně. A bez pochyby mediální vzdělávání v tom má velmi důležitou roli, je to nicméně jenom jeden z nástrojů a aspektů, které by měly být využívány. Tak, nicméně v dnešní době působím v organizaci Transitions, což je vlastně médium, které vzniklo už v 90. letech. Původně tištěné, pak samozřejmě už jenom online, že ten tisk je drahý. Přináší informace od místních novinářů z regionu především východní Evropy, postsovětského regionu Balkánu, střední Asie,
zvláště pak z různých koutů světa s velmi omezenou svobodou médií. Ty výstupy jsou v angličtině, to znamená naším cílovým čtenářem jsou spíše čtenáři ze západní Evropy, z toho západního světa. Nicméně, kromě té klasické novinařiny, se už taky dlouho věnujeme vzdělávacím aktivitám, pomáháme novinářům, redakcím adoptovat nějaké nové postupy, inovativní nástroje a tak dál a tak dál. Ale tak to jenom tak spíš pro to představení, ale abych to přinesl sem do českého prostředí, tak nejenom, že působíme teda v tom regionu spíše na východ od nás, ale víc a víc taky v České republice. Před 2 lety jsme začali pořádat také intenzivní kurzy verifikace, fact-checkingu a open source investigations, to znamená vyšetřování s využitím otevřených zdrojů. Řada studentů tady z Masarykovy univerzity, z Karlovy, z Palackého se zúčastnilo už těch kurzů. Kromě té verifikace fact-checkingu, tak i letní programovací škola, JavaScript, datové vizualizace, datová žurnalistika. Většina z vás pravděpodobně znají jednoho z našich lektorů, Honzu Martínka. Takže to jenom pro kontext, jak se dostáváme do České republiky. Ale já to zmiňuji právě proto, že řada z absolventů právě tady těch kurzů, když jsme se jich potom ptali, jako co by chtěli dělat dál, jak třeba použijou ty nabité dovednosti a znalosti, tak jasně, část z nich říkala, jasně, my jsme chtěli v redakcích se věnovat třeba právě ty verifikaci, open source investigations a podobně, ale část těch studentů říkala, že by rádi se spíš pustili do pole mediálního vzdělávání a ne ani tak směrem ke studentům a mladým lidem, že na to už existují velmi kvalitní studentské projekty, třeba z půdy Masarykovy univerzity, ale spíše třeba směrem k nějakým znevýhodněným skupinám, jako jsou třeba seniori. Tak, to byl takový zárodek toho, kdy jsme si říkali, OK, to by bylo zajímavé, když už teda tady máme nějakou chuť z části studentů se zapojit, tak pojďme zkusit něco vymyslet, co bychom mohli dělat. A jenom předesílám, že to bylo ještě před prezidentskými volbami v minulém roce, kdy vlastně nejvíce se začalo diskutovat o tom, že existují nějaké řetězové maily, které se velmi intenzivně a široce sdílí mezi seniory. Opravdu ty kořeny jdou ještě hloubš a kořeny jsou právě u studentů, u vašich v podstatě dost možná kolegů a známých. No, tak jsme se rozhodli, OK, pojďme to vyzkoušet. Tenkrát se tomu tématu mnoho aktérů nevěnovalo. My jsme se spojili s organizací Elpida, což je, přeskočím, abyste viděli, Elpida je pro seniorská organizace, to bylo naprosto klíčové, protože to, že my jsme si najednou uvědomili, že jsou tady nějací seniori a že bychom se jim mohli věnovat, tak to organizace, jako jsou Elpida, dělají už dlouhodobě. Není to, že by si to najednou uvědomili, ale opravdu se seniorům věnují intenzivně dlouhou dobu, nabízí různé vzdělávací a podpůrné kurzy. Tohle partnerství je naprosto klíčové. My do něho vnášíme, řekněme, tu novinářskou informačně verifikační část, oni do ní vnáší právě tu zkušenost a důvěru ze strany seniorské veřejnosti, tak já zase teďka skočím zpátky. To, co tady vidíte, to je také první setkání, které jsme měli v květnu loňského roku, kdy jsme uspořádali takový první dvoudenní, celodenní, vlastně dva celé dny workshop pro seniory, což se ukázalo, že jsme chudáky jako jim dali docela zabrat, že předělat zavřít jakoby lidi na dva dny do nějaké malé místnosti a tam do nich jakoby něco hučet. To je těžké pro studenty to vydržet, natož prostě pro člověka, který třeba má už problémy s tím usedět na jednom místě. Nicméně, celé to s náma vydrželi, bylo to naprosto zásadní, potkali se s různými hosty, zkoušeli jsme, jak budou reagovat na různé novináře, fact-checkery, na různé iniciativy. Vidíte tam třeba zástupce organizace Demagog, fact-checkingové. Tak a bylo to takové jako první setkání a zjišťování,
jak vlastně vůbec to téma vnímají. Jo? Když po celou dobu se už v médiích říkalo prostě pozor seniori, tady jsou ty zlé řetězové maily, dávejte si na ně pozor. Najednou se seniori dostali do centra pozornosti, tak nás zajímalo vlastně, jak oni to reflektují, co, vlastně, co oni si o tom myslí. Takže takhle to celé jakoby probíhalo, těch akcí se uskutečnila celá řada, zkoušeli jsme různé formáty, ať už ty menší nebo větší, takové, kde máte třeba panel diskuzní, to se zase ukázalo, že taky není úplně vhodný formát, protože už to svádí k tomu konfliktu, jakoby, že tam máte, že tam dopředu posadíte, tak jak tady, jakože někoho, kdo má být ten jako expert a pak tam sedí ten DAF, jo, tak už jenom to samé rozložení v tom prostoru nahrává tomu, určitému možnému konfliktu. A já doufám, že tady třeba dneska nevznikne. No. Ale chci tím jenom naznačit, že jako jenom to, jak tu akci uspořádáte, je jeden z klíčových faktorů toho, jestli to vůbec k něčemu povede, jestli si z toho obě strany něco odnesou. Tohle je jakoby strašně důležitá věc. Se bavíme o mediálním vzdělávání seniorů, ale když to vrátím k tomu prvnímu slajdu, není to o tom, nemělo by to být o tom, že prostě my teď přijdeme a teď budeme jakoby něco povídat, protože zase ta seniorská veřejnost samozřejmě má jakoby velmi bohaté životní zkušenosti, které je potřeba využít k té debatě. Takže všechny ty akce, které děláme, jsou opravdu o tom, že se jakoby vzájemně spíše vzděláváme, než že by to byly nějaké jakoby jednosměrné věci. Tady sami vidíte, že je to namixovaný, jsou třeba studentky, právě studentky žurnalistiky, ten mezigenerační aspekt tam funguje strašně, strašně dobře a já se k tomu ještě dostanu. Tak, co se spíš jakoby daří úplně nejlíp, tak jsou akce prostě opravdu v regionech, často právě v knihovnách, v seniorských klubech, v menších skupinách, kde si lidi i něco vyzkouší, potkají se zajímavými hosty, tady třeba s redaktorem Karlem Rožánkem z České televize, tam s psychologem Daliborem Špokem, bavíme se o tom, jak média působí na naše emoce, jak se náš mozek vyrovnává třeba s přílivem informací a tak dále a tak dále. Takže tenhle formát se jeví jako velmi účinný. Snažíme se brát taky do zákulisí médií, to znamená, tady třeba se účastní natáčení Fokusu Václava Moravce, ale samozřejmě ty návštěvy probíhají i v jiných redakcích, prostě trošku poodhalit to zákulisí toho, jak vůbec profesionální žurnalistika v České republice funguje. Tak, LPD už jsem zmiňoval, říkám různé typy akcí jsme vyzkoušeli, setkávání s hosty, to je Robert Čásenský, šéfredaktor časopisu Reportér. Tak to jenom, abych uvedl na úvod to, co jsme dělali, z čeho jakoby hodně čerpám a o čem já tady budu povídat nejvíc. To znamená nějaké zkušenosti se zorganizováním desítek akcí v různých koutech České republiky, co nám z toho vyplývá. No a tady se dostávám právě k takovému tomu základnímu fenoménu, který vlastně podle mého otevřel celou tu diskuzi o tom, měli bychom se věnovat seniorům, protože šíří informace, které nám přijdou divné, dělají na jejich základě nějaká rozhodnutí, která se nám zdají divná. A právě tady ty e-maily, ty řetězové maily se staly takovým symbolem tady toho fenoménu, že vlastně veškeré diskuze se teďka točí kolem toho, jasně, pojďme seniorům pomoct nějakým způsobem se vypořádat s tím, že na ně cílí celá řada různých e-mailových kampaní, které se snaží právě zneužívat toho, že třeba nemají úplně nacvičené dovednosti ověřování informací a podobně. A zároveň si myslím, že to není vůči seniorům úplně fair, že si na ně vzpomeneme až najednou ve chvíli, kdy dělají něco nebo jsou součástí něčeho, co nám se zdá jako problematické. Proto právě si cením spolupráce s organizacemi, které se seniorům věnovaly už daleko dříve, ještě než to bylo takzvaně cool. A proto si myslím, že je potřeba na celé to téma vzdělávání seniorů v oblasti poznávání médií trošku jakoby s větším odstupem, s nějakým jakoby širším
širším pohledem, nadhledem a nejenom tím, pojďme je naučit, aby už ty maily nešířili. My se k tomu všemu ještě dostaneme. Tak, nějaká data a čísla, ale to já tady mám spíš, aby to na těch, mě se nechce úplně těm studiím věnovat, protože bychom se nebavili o něčem jiném. Já to spíš mám na těch slajdech, potom, když nazdílím tu prezentaci, tak abyste případně si už potom mohli pátrat sami. Máme tady nějaké čísla od Českého statistického úřadu, třeba, že mezi seniory nad 65 let se poměrně výrazně, nebo jako velmi výrazně zvýšil podíl uživatelů. Jasně, potvrzuje to, co už jsem zmiňoval na začátku, jak ta populace stárne, naše demografické trendy jsou naprosto jasné, tak je pochopitelné, že víc a víc seniorů, současných seniorů, se učí používat internet a samozřejmě ta generace mladší, která dorůstá seniorského věku, tak už třeba uměla používat internet a sociální sítě, takže jako tohle samozřejmě v budoucnosti bude trend naprosto jednoznačný. Tady je zase třeba výzkum, který dělala L5 spolu s nadací O2, že přes 60% seniorů pravidelně sleduje internetové servery. No, teď vidíte, že ty čísla tam trochu lítají, jedno je to 60%, jedno je to třetina, to už je hold úděl různého typu, různých metodik sběru dat. Tak tohle jsou takové jako klasické zjištění, pravdivost informací ze svých oblíbených zdrojů si neověřuje celých 40% seniorů. Zase je to nějaké číslo, teď ale zase je na místě se zamyslet nad tím, jako kdo z nás si denně ověřuje veškeré informace, kdo na to máme čas, kapacity, máme to vůbec po seniorech požadovat, jak by to mělo vypadat, jak to mají dělat, jak to mají dělat v tom prostředí českém, kdy jako si porovnají třeba různá mainstreamová média, kde ta informace stejně jde z četky, takže nakonec se dostanou stejně k tomu jednomu zdroji. Takže zase máme nějaká čísla, ale ty nám úplně nepomáhají nastavit nějaké programy nebo projekty, co dělat. Velmi často citovaný výzkum Palackého univerzity, starci na netu, který dělali společně se Seznamem. Ten je tuším rok starý, byl publikován v únoru 2018. Tak tam máme zase nějaká další zajímavá zjištění a čísla. Vesměs ale jsou to informace, které popisují chování seniorů na internetu. Což je důležité mít možnost to pochopit. Nicméně, samozřejmě ne vše se odehrává na internetu, spousta seniorů na internetu aktivně nepůsobí a navíc jakoby to šíření informací probíhá jakoby různými kanály. No, to znamená, že nějaký rodinný příslušník si něco přečte na internetu nebo mu to přijde e-mailem, pak se o tom baví, že jo, u večeře zase s jinými rodinnými příslušníky, během grilovačky a tak dále a tak dále. Takže jakoby chybí nám ještě pořád nějaké jakoby hlubší porozumění tomu, jak vůbec ty různé informace jakoby přechází z různých kanálů, z různých skupin do jiných, jak se šíří mezi tou místní veřejností a podobně. A proto právě třeba jakoby je potřeba brát některá čísla o tom, jak moc jsou seniori aktivní na internetu nebo nejsou, s rezervou, protože nám to úplně nepomůže. Co je důležitý, nebo jako zajímavý, poměrně aktuální výzkum, ten dělala Česká televize s agenturou Stemmark, byl publikován v prosinci 2018, takže poměrně nedávno. Je to v podstatě taky jako pokus zkusit nějak měřit míru mediální gramotnosti české populace. Já nebudu moc mluvit o té metodice, to si k tomu můžete dohledat sami, nebo já vám rád potom poskytnu další odkazy. Jenom chci představit tady tenhle výzkum. My jsme poprosili tu agenturu Stemmark, aby nám vytáhli a zanalyzovali data pro věkovou skupinu 50+. 50+ nejsou seniori, tam ještě s tím označením, kdo je senior, je potřeba být velmi opatrný, protože neexistuje nějaká jakoby jasná hranice, hodně to záleží na tom, jak se kdo cítí. To znamená, my třeba, když jsme ten projekt začínali jako mediální vzdělávání seniorů, tak jsem tím hodně lidí urazil, protože řada těch účastníků se prostě necítila ještě jako seniori, takže spíše používáme
spíše používáme označení starší dospělí a seniori. Tak zajímala nás ta věková skupina, řekněme 50 plus a nahoru, aby jsme tam zachytili i tu věkovou skupinu před odchodem do důchodu i po odchodu do důchodu. Tady ten výzkum se snažil změřit různé, řekněme, oblasti nebo kompetence, ať už jsou to ty technické znalosti a dovednosti, prostě schopnost ovládat internet nebo televizi. Jo, to je zase, tenhle průzkum je cenný v tom, že se nezaměřuje pouze na chování na internetu nebo v digitálním prostředí. Snaží se pojmout právě celé to spektrum toho mediálního ekosystému. Byly tam potom zjišťování míry znalostí, kdo vlastní a kontroluje jaká média, znalost fungování médií veřejné služby, znalosti mediálních formátů a žánrů, schopnost rozdělit zpravodajství od komentářů, od publicistiky a tak dál a tak dál. Hodnocení komunikačních záměrů, to je právě ta schopnost rozklíčovat, proč třeba zrovna na mě někdo se snaží nějak působit, proč mi posílá nějaké e-maily. No, je zatím biznis, je zatím politika, je zatím propaganda, co zatím je. Takže to byl ten další aspekt, který se hodnotil. A potom participace na mediálním obsahu, to znamená, jestli ti respondenti sami aktivně třeba vytváří obsah pro třeba YouTube, sociální sítě a podobně. Tak, to jenom k tomu, na co se to zaměřovalo. Jsou z toho nějaká zajímavá zjištění, je z toho možné už nějakým způsobem se vytáhnout zhruba nějaké segmenty té veřejnosti. Tady se dá asi nějakým způsobem definovat ten jako základní charakteristiky mediálně gramotného člověka staršího 50 let. To spíše muž s maturitou nebo vysokoškolák, věk 50 až 60 let, tam právě hodně hraje roli ten přelom toho aktivního života, ještě kdy lidi pracují a kdy už potom jsou v tom starším věku a důchodovém věku. Nějaká preference veřejnoprávních médií, spíše pravicově zaměřený. Rozumí mediálním formátům, to znamená, je schopný rozlišit zprávu od komentáře. Dokáže docela zhodnotit ty komunikační záměry. Považuje se za aktivního uživatele médií, to znamená, že vyhledává aktivně informace zpravodajství a tak dál. V důvěře je obezřetnější než ostatní, věří spíše třeba Hospodářským novinám, méně věří televizi Barrandov, Blesku a podobně. A naopak, zase pokud bychom si to měli dát do nějakých škatulek, tak zase na tom druhém pólu nějaká charakteristika člověka s tou nižší nebo nízkou mediální gramotností, tak je to spíše žena bez maturity, starší 60 let, je v důchodu, tedy už není jakoby aktivní v nějakém zaměstnání, spíše neposlouchá, teda spíše nesleduje informační zdroje veřejnoprávní média, spíše politicky spíše třeba levicově zaměřená, má problémy v posuzování těch komunikačních záměrů právě, jako rozpoznání toho, proč vůbec to nějaké mediální sdělení ke mně doputovalo, jako kdo zatím stojí, proč to dělá, co zatím je. Tam jsou potom zajímavé věci, že přeceňuje svou mediální gramotnost. My se tam v tom výzkumu ptali i na to, jako jestli si ti lidé myslí, že jsou spíš více mediálně gramotní nebo ne. Ještě se k tomu dostaneme, ale jako ukázalo se, že všichni máme tendenci spíš říkat, že ano, a čím méně mediálně gramotní jsme, tím více si myslíme, že jsme mediálně gramotní. Asi Dunning-Krugerův efekt, nebo jak se tomu říká. No a pak ještě nějaké preference různých informačních zdrojů. Tak, ukázalo se, že není zase takový rozdíl u té věkové skupiny 50 plus oproti nějakému celopopulačnímu průměru. Je tam ale jakoby docela zajímavé nebo jako důležité zjištění, že lidé, kteří ještě pracují, byť už jsou třeba ve věku důchodovém, tak jsou na tom z hlediska mediální gramotnosti víc výrazně lépe, než ti, co už jsou třeba neaktivní, pracovní a jsou v důchodu. Tak, já to proletím, tady nějaké jako rozčlenění, co jsou ty faktory, na kterých se to láme, je to samozřejmě ta míra dosaženého vzdělání, maturita a vysoká škola prostě značí
jako koreluje s vyšší mediální gramotností, pak bez maturity už se to zase rozpadá, směřuje tak k té menší, nižší mediální gramotnosti. Tohle jsem zmiňoval, respondenti s nízkou mediální gramotností sami sebe odhadují dokonce 2,5x lépe, než jaká je skutečnost. To jsem zmiňoval. Tohle byla zajímavá otázka, která je důležitá právě pro tu praktickou aplikaci. Oni se ptali lidí vlastně, kteří aktéři by se měli podílet na mediálně vzdělávacích aktivitách. Zdali by to mělo být spíše veřejnoprávní média, ministerstvo školství, média sama o sobě, stát, parlament, neziskové organizace, nebo všichni rovným dílem. Tam se ani tak neukázalo, že by věk ani ekonomická aktivita to nějak ovlivňovaly. S rostoucí mediální gramotností se prohlubuje názor, že osvěta je úkolem státních institucí a veřejnoprávních médií. A vidíte, že teda zrovna třeba neziskové organizace v tom docela propadly, což myslím zase spíš odpovídá té obrovské nedůvěře nebo propadu vůbec nějaké důvěry v občanský sektor, v neziskové organizace a podobně. Tak, ještě ty populární fake news, takže nějaký jako vizualizace toho, zdali vůbec ti lidé znají pojem fake news, jestli to dokáží poznat, definovat nebo ne. Vidíme, že nějakých 52% nezná. Z těch, co ho znají, tak nějakých 16% je nedokážou rozpoznat, nebo tvrdí, že neumí rozpoznat. Ti, co tvrdí, že je dokáží rozpoznat, je asi 32%, ale jako správně je dokážou rozpoznat asi jenom 15%. Tak, jenom nějaký jako zajímavý zjištění, můžete klidně pátrat dál v těch datech. Je tam ale potom i ta jako klíčová, nebo ta důležitá část té samotné důvěry v média. Tam zase jako zajímavé, že věk ani ekonomická aktivita na důvěru k médiím nemají nějaký znatelný vliv v rámci tohle průzkumu, v rámci téhle metodologie. Tak, já se znova vracím k té úplně jako zásadní otázce, vlastně proč to celé děláme. A teď nemyslím jako jenom my, ale prostě kdokoliv, kdo má zájem, nebo se v něm či v ní probudil zájem, věnovat se seniorům v otázkách mediálního vzdělávání, tak jakoby opravdu důležité je tam být jako si sami k sobě upřímní. Děláme to proto, že se nám nelíbí, že seniori sdílí nějaké podivné informace, nebo to děláme proto, že nám opravdu záleží třeba na svých blízkých v rodině, to jsme možná tady v místnosti jsme nazbírali celou řadu příkladů, co známe, jakým způsobem třeba může požírat naše rodinné příslušníky a prarodiče prostě informace, které jako chodí e-mailem, vyvolávají v nich strach, vyvolávají v nich frustraci, agresi, co to s člověkem dokáže udělat. Takže ty motivy můžou být samozřejmě velmi, velmi osobní. Já se znova dostávám k té části, která hodně apeluje právě na tu otázku bezpečnosti. To znamená vnímání seniorů jako ohrožené skupiny, která je snáze ovlivnitelná třeba některými nekalými reklamními technikami, anebo právě třeba dezinformacemi. A je to tak, bez pochyby tohle velký problém je a je potřeba se mu věnovat, pomáhat seniorům, nastavit nějaké jakoby základní bezpečnostní opatření, který má ochrání sami sebe nebo své blízké před různými podvodníky, těmi takzvanými šmejdy na internetu. Je to zcela zásadní, nicméně z té otázky té mediální gramotnosti je to jeden z těch aspektů. No, jeden je ten bezpečnostní, ale pak je tam ještě celá řada dalších aspektů, které je důležité také se jim věnovat a reflektovat je. No a já když jsem mluvil, já jsem tady představil nějaká čísla, nějaká data, já jsem právě, říkám, jako praktik, mě dost často úplně k něčemu moc nejsou. Jo? Protože představte si, přijedete do knihovny v nějakém malé obci, nevím, byl jsem třeba v Novosedlicích, což je prostě část Teplic, no, prostě Ústecký kraj, malinká knihovna, a vlastně máte tam nějakou akci pro místní seniory, jo? Tak jako byť
z dat víte, že 40% z nich dělá to, 60% je na internetu, tak pak před něma stojíte. Jednak věkově jsou tam úplně stejně namíchaní, občas tam přijde někdo mladší, občas se tam objeví třída ze základky, co jste vůbec s tím nepočítali. Takže vlastně jakoby prakticky v tom terénu se vám málo kdy podaří docílit toho, že tam třeba budete mít ty seniory 65+, ženy, které jsou nejvíce, ne, jakoby nejméně mediálně, takzvaně mediálně gramotné, uživatelky internetu a tak dále. To se vám jakoby nikdy prakticky nestane, vždycky nakonec ta situace je daleko složitější. Takže je potřeba s tím počítat a je potřeba snažit se mít opravdu co nejhlubší porozumění tomu tyhle skupině nebo tyhle části populace. Proto my jsme ve spolupráci se studiem antropologického výzkumu Anthropictures, když jsme ten celý projekt nějak rozmýšleli, tak jsme udělali takovou jako kvalitativní analýzu, kde jako nebylo mnoho respondentů, ale byli na vybírání ty takzvaní informátoři, prostě lidé zastupující různé seniorské skupiny, kteří nám pomáhali vlastně porozumět tomu, jak oni celkově vnímají ten svět médií, současný svět internetu a získávání informací z něho. A z toho se potom vyloupla nějaká zajímavá zjištění, která už nejsou jenom o tom, že šíří řetězové e-maily. No, šíření řetězových e-mailů je pro mě symptom něčeho. Je to projev jakoby něčeho, ale není to příčina, no, toho problému. Ty příčiny jsou hlubší a jako pravděpodobně, když se nám třeba podaří účinně řešit ty příčiny, tak dost možná potom už se nebudou šířit nějaké šílenosti po mailu. Takže je důležité snažit se odhalit to vlastně proč třeba se k tomu dochází. A jako ta zjištění třeba nejsou zrovna objevná, nějakým způsobem, intuitivně to možná tak jakoby cítíme, ale je dobré mít potvrzené. Vlastně ta starší generace třeba v současném světě hovoří v intencích nějaké jako zmatení, nejasnosti, bezradnosti. Bezradnosti v tom smyslu, že prostě neví, komu věřit, čemu věřit. Jo, je tam to velké zmatení, prostě, které zdroje informací jsou spolehlivé, které nejsou. Jo. A ty se jakoby to prostupuje, to není jenom jako, že večer se dívají na zprávy, ale opravdu to prostupuje veškerými částmi jejich každodenního života při používání různých komunikačních kanálů, ale i při rozhovorech se svými blízkými a podobně. Takže to takhle jakoby začíná nějaké to základní porozumění, jo, že se bavíme v nějakých intencích toho, že prostě jako nemají dostatek sebejistoty, že by se třeba mohli v tom mediálním světě zorientovat, což potom vede k tomu, že ho radši ignorují, anebo ignorují úplně na hledání třeba nějakých důvěryhodných, spolehlivých informací. Strašně důležitý aspekt je tam jakýsi pocit, že o jejich názory a bohaté životní zkušenosti není zájem. No, často naopak, že jsou spíš vysmíváni, že jsou to ti prostě staří, kteří prostě naletí každé blbosti na Facebooku nebo na e-mailu. No, tohle všechno vlastně ještě podporuje ten pocit toho odcizení, že jim ten dnešní svět vlastně nerozumí a že se ani jakoby necení toho, že přece jenom za ten svůj život jako opravdu nazbírali velké množství životních zkušeností, o které se můžou třeba opřít a o které by se třeba rádi podělili, ale není o to zájem. Nepřekvapivě nedůvěra v mainstreamová profesionální média a novináře. Bychom se zase mohli ukázat x různých grafů, které ukazují ten obrovský propad důvěry v ta mainstreamová nebo profesionální, chcete-li, média. Což samozřejmě je do jisté míry problém, protože já když jsem zmiňoval to, že si myslím, že je problematické požadovat po starších, dospělých a seniorech, ale ověřujte si ty informace, dejte si na to bacha, jako fakt hledejte, jo. Podívejte se, jestli to máte ze 3 různých zdrojů. To prostě není jakoby v silách, jako já, není to v mých silách, který se verifikaci informací věnuje, prostě abych každou informaci si xkrát od někud ověřil a tím pádem jako to nemůže být jako v silách prostě obyčejného člověka, který netráví prostě hodiny denně na internetu. Jo, takže jakoby požadovat jako po lidech, obyčejných občanech, to, aby si neustále všechno ověřovali, je prostě problematické, protože to není v našich silách. Takže
tím se dostávám k té otázce důvěry. My prostě jako by musí tady existovat nějaký servis, profesionální servis, říkejme tomu třeba žurnalistika, dobrá novinařina, kde prostě někdo nám poskytuje tu službu, že nám poskytuje spolehlivé, ověřené, kvalitní informace, které jsou zodpovědně zpracované. A k tomu se snažíme vlastně směřovat. Jo, to je něco, na čem se shodne jak novinářská obec, tak se na ní shodne skupina seniorů v nějakém městě, kteří třeba nadávají na české novináře, ale shodneme se na tom, že prostě, aby jsme se v tom světě dneska vyznali, potřebujeme kvalitní profesionální žurnalistiku, potřebujeme kvalitní zodpovědnou práci s informacemi. A to není málo, jako aspoň na něčem se jakoby shodneme. Jo, v dnešní jakoby v polarizaci společnosti, kdy to zvláště na internetu vypadá, že se už nikdy na něčem nezhodneme, a že pořád se o něčem otevírá diskuze, že pořád někdo chce o nějakém tématu otevřít diskuzi, že pak zjistíme, že někdo ty diskuze neumí uzavírat. Že vlastně jakoby směřujeme k dalším jako polarizaci a nějakému rozdrobení. Tak je dobrý mít nějaký jako společný základ. A to se mi jeví zatím z těch dosavadních zkušeností, že ten základ je, že ano, všichni se shodneme na tom, že dnes potřebujeme kvalitní, zodpovědnou profesionální žurnalistiku více než kdy jindy v historii. Tak, tohle je jeden z, tak jako, taky z důležitých motivů, proč to děláme my. Asi to dost možná souvisí i s tím, čemu já jsem se jakoby věnoval ve svém jiném profesním i neprofesním životě, to znamená prevence konfliktů. Tím, že jsem byl u nějakých občanských konfliktů a válek, tak člověk si velmi dobře uvědomí, že to je něco, co opravdu nechce, aby v naší společnosti nastalo. A když vidíte ty tendence, že k tomu možná nějakým způsobem směřujeme, tak vnímám jako jakousi občanskou potřebu se snažit tomu zamezit, předejít tomu skrze lepší porozumění a lepší komunikaci. Vidíme, že dneska ta společnost se láme, nebo ta polarizace probíhá na celé řadě linií. Ať jsou to jako politické linie, generační, geografické, kulturní a podobně. Takže je to jeden z přiznaných důvodů, proč my vlastně, z jakého důvodu jsme k tomuhle tématu přistoupili. Tak, další věci, které asi tak jako intuitivně jsou zřejmé, prostě informační chaos. Jeden z těch důvodů je z těch původních příčin informační chaos, nesnadňující orientaci v současném světě, možnost rozlišit spolehlivé zdroje od nespolehlivých. A pak jsou to samozřejmě prokazatelné dezinformační kampaně, které zneužívají slabší schopnost seniorů adaptovat se na neustálé změny v oblasti moderních komunikačních technologií. No, to prostě zneužívání té situace. Důležitý je ta jako rezignace na to vůbec se snažit dopátrat nějakých informací. Jo, rezignace na to, že je možné ještě dneska vůbec se dozvědět nějakou jako spolehlivou informaci o tom, co se děje. Rezignace na jakékoliv zdroje. Což nicméně konec konců je jeden z cílů právě těch dezinformačních kampaní. Ne ani tak přesvědčit o tom, že jeden názor je ten, druhý názor je ten, ale že dnes nemá cenu vůbec se snažit o to hledat spolehlivé informace. A to je obrovské riziko, pokud prostě ta společnost k tomuhle dojde, tak si myslím, že nás čeká, nečekají hezké časy. Tak, a teď jako k čemu? Teď, když si to překlopíme, jsem tady jako dával seznam nějakých příčin, které jsme nějakým způsobem tak jako identifikovali na základě výzkumu, vlastní zkušenosti, nějakých kvantitativních, kvalitativních výzkumů, ale teď jakoby, jak to teda překlopit, k čemu by to mělo vést. Jo? Prostě ano, můžeme říct, jako je důležité, aby jsme mediálně vzdělávali českou populaci od žáků po seniory, ale jakoby, co by měly být ty cíle, jo? K čemu bychom měli směřovat. Tak, směrem k té starší populaci, to navázané na to, co jsem říkal hned z úvodu, ta bezradnost, nejistota, tak jako snažit se jako ty pocity rozptylovat. Jo? Rozptylovat pocit bezradnosti při vyhodnocování spolehlivosti zdrojů, zmírnit ty pocity úzkosti, marnosti a tak dále. Ono se to lehce řekne, hůř se to dělá, ale máme už snad nějaké zajímavé zkušenosti a nadějné cestičky, kudy má se dál ubírat. Co se ukazuje jako poměrně
velmi funkční, je umožnění jako porozumění mechanismům a profesím ve světě médií a práce s informacemi. Posílení důvěry v časem prověřené praktiky a metody kvalitní žurnalistiky a zodpovědné práce s informacemi. Jo, uvědomuji si, že prostě že ti starší občané prostě mají za sebou nějakou životní zkušenost, ví, co to jsou média, ví, co to je zpravodajství, četli noviny, zažili dobu, kdy veškerá média tady byla kontrolována státem, podléhala nějaké cenzuře, jo, takže oni mají nějaké jako přirozené schopnosti kritického myšlení, vyhodnocování informací. No, prostě když četli to Rudé právo, že jo, tak věděli, že prostě nemůžou 100% těm informacím věřit. Takže v tomhle třeba má ta česká starší veřejnost poměrně velkou výhodu oproti svým vrstevníkům třeba ze západního světa, kteří neprošli tady tou přirozenou zkušeností umět číst mezi řádky, jo, umět jakoby vyhodnocovat ty informace. A oni jakoby intuitivně moc dobře jako vnímají, jako co je dobrá práce s informacemi, že je dobré rozlišit fakta od názoru a podobně. Ale když to prostřednictvím těch aktivit pomůžete jim trošku jakoby zvědomit, jo, posunout to z té intuice do nějakého jako vědomého porozumět tomu, ano, takhle to má fungovat v těch redakcích, takhle by to měl ten novinář dělat, tak to vypadá, že to jakoby nesmírně funkční, že si třeba jako velmi uvědomí, velmi rychle a snadnou vědomí, jaké je to řemeslo, že to je jako truhlařina, prostě explicitně, že to je prostě něco jako truhlařina. Ta práce s informacemi je náročná, trvá dlouho, je to velmi zodpovědná práce. Tady zase důležitá věc, schopnost jako zaujmout odstup a nadhled při vyhodnocování mediálních sdělení skrze základní obezřetnost, oblíbený pojem zdravý selský rozum, můžeme to přiřadit k tomu, že to je nějaká schopnost, přirozená schopnost kritického myšlení a využití bohaté životní zkušenosti. Tady zase obrovský rozdíl oproti těm mladším publikům, oproti teenagerům, že vlastně seniori se aspoň ve chvíli, kdy jsou zmatení z toho, co se na ně valí z médií, z internetu, tak se můžou aspoň opřít o tu svou životní zkušenost. Jo. Můžou říct jako, jo, já už jsem něco zažil, takže dokážou se v tom třeba zorientovat. Což třeba zase mladší generace prostě tohle nemá. Že jo. Mladší generace je schopnější, má lepší dovednosti, jako digitální dovednosti, ale nemá schopnosti, které získá člověk prostě jenom tím, že prožije dlouhý život v nějaké společnosti lidí. Ale je důležité jakoby tohle do toho zapojit, do toho poznávání světa médií, jako říct, jako je to prostě v pořádku, jako aplikujte tu svoji životní zkušenost. Tak potom je to o psychologii, takže nebavit se o tom, jak fungují média, ale taky porozumět o tom, jak pracuje náš mozek, jak se využívají či zneužívají emoce nebo působení na emoce. A taky schopnost psychohygieny a nadhledu. Tou hygienou, můžeme tomu říkat třeba mediální hygiena, je například to, že jako si člověk uvědomí, že nemusí furt neustále zjišťovat, co se kde děje, furt sledovat veškeré zdroje, že nemusí si furt nutně všechny informace ověřovat, že je někdy lepší vypnout a prostě jít radši do přírody s vnoučatama. Jo, že prostě jako nemusíme mít neustálou potřebu konzumovat informace z různých zdrojů, protože se z toho prostě člověk blázní. Jo, takže je to taky důležitý aspekt, který je velmi vítán při těch setkáních, že se bavíme o tom třeba s psychologem, jo, jako jak si dát třeba mediální detox a tak dále a tak dále. Tak a tohle je ten důležitý prvek, který už jsem naťuknul. Ukazuje se, že velmi dobře funguje to mezigenerační propojení. Jo. To znamená, že využijete těch digitálních dovedností jako vašich, třeba jako v vašem věku a předáváte seniorům, kteří naopak zase vám můžou předávat tu svoji životní zkušenost. A to zapojení studentů zdaleka nejenom žurnalistiky v tom projektu je vždycky 100% hodnocené ze strany seniorů jako naprosto zásadní, důležité, zajímavé. A vlastně ty nejzajímavější věci se ani nedějou v rámci toho programu, ale spíš jsou to ty konverzace během přestávek na kávu, obědů, jo, kdy vlastně oceňují to, že zase třeba ty studentky, studenti se zajímají o jejich životy, že se o tom můžou bavit. Uvědomí si, že existují obrovské stereotypy, které mají seniori o dnešních mladých lidech a naopak. No, tak to bylo vždycky. No, takže to mezigenerační osobní
promíchání a povídání si je strašně důležité. Na druhou stranu to zase není tak jako jednoduché, že byste prostě uspořádali nějakou akci někde v knihovně, nahnali tam prostě třídu středoškoláků, nahnali tam prostě partu místních seniorů a čekali, že ta chemie tam jako vznikne nějak. To zase ne, jako musí to být, jako ten program musí být jasné, proč se to tak dělá, kdo tam jakou může hrát roli. Ale třeba role studentů žurnalistiky nebo komunikačních studií je třeba ta, že právě můžete uspořádat praktický kurz základního ověřování informací. Teď máme jeden za sebou v Českých Budějovicích. Fungovalo to naprosto, naprosto skvěle. Tak a když jsem zmiňoval tu důvěru, ještě důležité není to jenom jako důvěra v nějakou jako novinářskou práci nebo v někoho externího, ale taky jako důvěra v to, že já sám jako obyčejný člověk přece jenom jakoby dokážu aspoň nějak základně se zorientovat v tom, komu spíše, jakému zdroji spíše věřit, jakému zdroji spíše nevěřit. Ať už třeba ověřováním informací, anebo jako ignorací dalších informací, no, pro zachování psychického zdraví, pohody a dobrých mezilidských vztahů. Tady třeba jakoby znova se vrátím k tomu, že požadovat po lidech, aby si neustále všechno ověřovali, je problematické, protože vy tím ty lidi ještě víc vystavíte tomu informačnímu chaosu. No, když jim třeba řeknete, jako hele, jestli vám přišla tato informace, běžte na Google, dohledávejte si dál, tak vy ty lidi pošlete do dalších jako hlubin internetu, kde, ze kterých už prostě nevylezou. Jo. Takže jakoby ověřování informací je samozřejmě důležité, ale jako buďme realisti v tom, jak vůbec my sami jsme schopni si něco ověřit předtím, než to chceme po seniorech. A dost často je spíš lepší prostě jako chvilku vypnout. Dobrý, nic se nestane, když na něco nezaujmu hned nějaké stanovisko nebo názor. Svět se nezboří, počkám si, až se o dané události objeví více informací z více stran. Jo? Jako nenechat se vtáhnout do toho tlaku neustále jakoby se dozvídat nové a nové informace, zaujímat k tím postoje, komentovat je na Facebooku, prostě být účasten různých diskuzí, které stejně většině, jako, nebo já si nepamatuju, kdy na Facebooku nějaká diskuze došla k nějakému řešení. Jo, že vlastně jako tohle si jako zvědomit, že prostě není potřeba neustále na něco mít názor a hned ho vyjadřovat. A pak důležité, ono to není jenom jako jednostranné, jo, že by jsme měli zase těm občanům jakoby něco říkat, ale to zároveň to může být velmi cenná zpětná vazba té třeba novinářské komunitě nebo té studentské veřejnosti, třeba zase vás nebo studentů žurnalistiky. Jak jejich práci vnímají seniori, proč jsou třeba naštvaní na české novináře, co jim vadí, že dělají. No, zase dneska ta interakce probíhá vesměs na Facebooku, to znamená samý hejt, no, ale ve chvíli, kdy vy umožníte osobní setkání, tak jako ty hrany se neuvěřitelně otupují a dá se, jako vždycky z toho odjíždí obě všichni zúčastnění, nebo věřím tomu, že odjíždí všichni zúčastnění prostě s nějakým pocitem obohacení, že se navzájem od sebe něco dozvěděli. A aby to mediální vzdělávání nebylo neustále jenom o tom strašení, jakože pozor, někdo se s váma snaží manipulovat, tady se někdo snaží z vás vytáhnout nějaké peníze, tak zároveň jakoby si umět užít a ocenit kvalitní práce s informacemi, audiovizuální díla, kvalitní reportážní fotografii. Jo? Jako nebýt jakoby v té pasti toho pozor, jako zase někdo na vás něco šije. Jo? Ne, naopak jakoby umět si to užít i pro lepší kvalitu svých vlastních životů. A velmi praktická část týká se právě třeba knihovníků a knihoven. Podpořit a posílit schopnosti místních aktérů, a kteří už jsou aktivní ve vzdělávání seniorské populace, byť třeba v jiných oborech a tématech, a rozvinout jejich roli jako komunitních fact-checkerů. To se ukazuje, že je jedna z možných potenciálně zajímavých cest objevování. Vlastně tady ti aktéři, jako jsou knihovníci, opravdu už často fungují a mohli by fungovat jako ty místní důvěryhodné osoby, které můžou pomoci třeba s ověřením nějaké informace. Tohle ale už jakoby se ze strany iniciativ různých knihovnických
sítí a sdružení děje a je to velmi zajímavý a myslím si, že tam je obrovský potenciál. Tak, z toho, co se zdá, že funguje, bez pochyby zapojení už těch, co něco dělají, jako my, když jsme jako organizace Transition chtěla něco dělat, jsme měli obrovský problém, aby vůbec někdo někam přišel, protože jako jsme no name pro seniory, že nevěděli jsme, jak to dělat, ale prostě existuje spousta jiných daleko schopnějších organizací v tomhle a důvěryhodnějších pro seniory, kteří už to dělají a stačí jenom trošku jakoby podpořit, dodat jim nějaké know-how a můžou oni získat větší sebejistotu v tom, že se téhle práci můžou věnovat. Ukazuje se, že tam opravdu je strašně důležitý ten osobní aspekt. Jednak, protože pro seniory je to pořád to strašně důležité, mít možnost s lidma se bavit z očí do očí napřímo, ale taky vzhledem k určité únavě už z té jako neustálé komunikace na sociálních sítích, která je plná nějakých hejtů, hejtování, nesnášenlivosti, tak že vlastně, když to přeneseme do toho offline prostoru, tak se dá daleko, daleko snázeji docházet nějakému vzájemnému porozumění, učení se a podobně. Minimálně nám to takhle funguje skvěle. Je dobré i, není to takové to dělání těch jako besed, je dobré tam zapojit, zkusit i nějaké interaktivní metody, které třeba už jsou vyvinuté v metodikách pro základní a střední školy, tak jenom přenést k té jiný věkový skupině. Funguje to dobře, ti účastníci si sami třeba něco vyzkouší si, jaké to je třeba poskládat večerní zpravodajství, zjistí, že to je vlastně strašně složité, že do toho vstupuje celá řada faktorů a tak dál a tak dál. Důležité zjištění je jenom, že když na tu akci zvete, děláte pozvánku, tak není dobré na ní napsat, jako přijďte na besedu se zajímavým hostem a zároveň si vyzkoušíte třeba něco udělat. To jsem zjistil, že to x lidí už odradilo, protože se bojí, že jako tam budou muset něco dělat, necítí se na to, takže je lepší pozvat na akci, přijďte na zajímavou besedu a pak, když tam uděláte tu aktivitu, tak už je to v pohodě. To mezigenerační propojení, to už jsem zmiňoval, je důležité taky ne jako se někde objevit, přijet řízím, hele pozor, tady jsou řetězové maily, tady je seznam dezinformačních webů, tohle jsou fake news, dejte se na to pozor, mějte se naschle, my zase jedeme do jiného města, takhle tu důvěru nevybudujete. To je strašně důležité jakoby jezdit znova. Už jenom protože to téma je strašně obsáhlé, takže vy ho nezvládnete během toho nějakého té lekce jakoby pokrýt. Ale jednak jakoby, jako je to fakt o tom, že dáváte najevo, že vám na těch lidech záleží, jako že jste ochotní tam jezdit znova, byť to trvá, byť tam jedete půl dne, ale že vám na tom opravdu záleží. Je to strašně důležité. Tak a už se dostávám opravdu na závěr. No potom jsou tam nějaké etické aspekty a rizika, k čemu to celé může vést nebo ne. Tohle třeba zase máme z té naší analýzy od Anthropictures, že jako je opravdu potřeba být velmi opatrný v tom, když celé to téma mediálního vzdělávání nahlížíme z pohledu toho jakoby boje o to, kdo má pravdu, kdo nemá pravdu a že tam jsou ty dezinformační, ta škatulka dezinformací, tam je ta škatulka zase důvěryhodných zdrojů. Jo, ta jakoby černobílost je jakoby velmi, velmi riziková, protože by mohla spíš naopak pomoct ještě jakoby rozmíchat ten společenský konflikt, kterému se chceme vyhnout. Jo. Takže jakékoliv jakoby splošťování toho tématu, na to zase už jako ty věci opakuju, prostě tak my vám teďka ukážeme, kde ty informace jsou kvalitní, kde nejsou, tak jakékoliv zjednodušování prostě nemusí mít minimálně ten kýžený výsledek a naopak může ještě jakoby tu situaci vyostřit. Jo. Takže znova, když to převedu od toho, jak my jsme začínali, tak my jsme se o tom všem, co jsme dělali, bavili jako mediální vzdělávání seniorů, tak dneska už bych tomu říkal spíše prostě poznávání světa médií a internetu spolu se seniory. No, prostě jako opravdu zcela upřímně uznat, že prostě jako ti seniori se svojí životní zkušeností mají spoustu užitečného, co říci k celé té debatě o tom,
o informačním chaosu dnešních dnů. Tak, a to by mě zajímalo, já tím možná teďka asi skončím, už ta hodina tak jako uplynula, tak buď to nadhazuju jakoby obecně to téma etiky a možných rizik, ale zároveň bych vám chtěl dát taky prostor samozřejmě nějak komentovat nebo se zeptat. Jo, prosím. Jo. Tak dotaz zní, jak vybíráme místa, kam jezdíme. Zatím je to tak, že se vlastně ozývají ty instituce sami. Jo, že my jsme jako tím, že jsme měli ten úvodní workshop, říkejme tomu v tom květnu v Elpidě, tak už tam vlastně se ho zúčastnili třeba studenti univerzity třetího věku v knihovně, městské knihovně v Lounech třeba. No. A víc než polovina účastníků toho prvního workshopu potom během podzimu až dodnes vlastně začali sami organizovat nějaké akce. Takže třeba v Lounech jede už celý cyklus mediálně vzdělávací na místní univerzitě třetího věku. Stejně tak ti účastnice z Budějovic zase jeli vlastně domů do Budějovic, tam se mají svůj seniorský klub, takže tam jsme teďka rozjeli vlastně cyklus. Takže hodně to funguje takhle. Na některé z těch akcí je třeba knihovnice z Chomutova, líbilo se jí to, tak se domluvíme, pojďme udělat nějakou úvodní akci u vás, jestli to lidi zaujme, tak pojďme se domluvit na nějakém zase cyklu. A ten cyklus už máme tak zhruba vytipovaný, co jsou ta témata, která lidi zajímají a jak je dobrý jakoby těma tématama procházet. Takže například prostě poprvé tam jedu jako já, protože nejsem nějaká známá osoba, ale aspoň udělám takovou ochutnávku toho, o čem bychom se mohli všem bavit. Proč je třeba důležité umět porozumět světu médií a internetu? Mám jako teaser, prostě jako nalákání. A když se jim to, jako, že to zaujme, tak potom třeba příště, za měsíc, za dva týdny se potkáme na lekci s tématem, jak se rodí zprávy. Přijde tam buď to někdo z místní redakce, z nějakých novin, nebo tam přijde nějaký novinář, editor, šéfredaktor z nějaké redakce a bavíme se čistě o tom, jako jak, co jsou to zprávy, jak funguje redakce, jak se pracuje s informacemi, co jsou to zpravodajské hodnoty a tak, jak se tvoří titulek a tak dál a tak dál. Pak další lekce třeba následuje na téma naše emoce, takže je to třeba s psychologem, takže se bavíme zase o nás, o našem mozku, o tom, jak my ty věci vnímáme. Další lekce bude třeba na téma jak si ověřit informace, takže sedíme u počítačů, jak si ukážeme základní věci, jak si ověřit ve vyhledávači na mapách. A pak až je třeba lekce, dezinformace, fake news, prostě manipulace s informacemi. No a takhle vlastně s tím projdeme. A nebo máme třeba prostě lekci o reklamě, že tam přijde nějaký jako reklamní odborník, prostě povídat, ne nutně jako strašit, podívejte se, ti marketingoví experti zase z vás chtějí vytáhnout peníze, ale pojďme se bavit, jak pracují, jak ta práce vypadá, jak se pracuje s naší pozorností a tak dál. A na závěr, ale nikde jsme ještě nedojeli na závěr kurzu zatím, chceme mít něco, aby jsme nekončili jako tím nejtěžším, to znamená propaganda, dezinformace, to, co je také nejsložitější, tak třeba si ukázat, jak můžou nové technologie pomáhat. A tím já tam třeba zamíchám právě třeba zkušenosti, nevím, s používáním moderních technologií po zemětřesení na Haiti během konfliktů. Projekty jako je Missing Maps od Lékařů bez hranic, kde kdokoliv třeba může pomáhat Lékařům bez hranic mapovat různé kouty světa a tak. No, takže zároveň zase, aby to nebylo jenom o tom pozor, média jako pozor, někdo s váma chce prostě zase vydrbat, jo, aby jsme se jako naučili, že jako je i fajn jako si to užít, jo, ten mediální svět. To záleží, vždycky si to určujou sami. Jo? Někde jsou třeba tři, takže uděláme, jak se rodí zprávy, psychologie a něco. Někde nám to jede celý rok, takže je 8, 10. Jo? A v průběhu, jako vždycky se lidi ptáme, máme dotazníky, aby jsme si vyhodnotili, jak se jim to líbilo, co jim přišlo zajímavé. Ať napíšou třeba, co je zaujalo, o čem by se chtěli dozvědět víc. Takže oni si sami do jako v drtivé míry určují, jako s kým se chtějí dál potkat, na jaké téma se chtějí bavit. Jasně?
jakou roli v tom hraje knihovník tady v tom procesu? Jako... Jestli tam je ten organizátor, nebo do toho vstupuje jako jo. lektor, jestli dáváte nějaký, jo. nějakou... Jakou roli... ...možnost, aby teda oni získali... Mm-hmm. ...je, aby na té úrovni těch lokálních aktivit... Určitě. ...by byli právě ti aktéři přímo třeba s těch knihovem. Přesně tak. Jasně, tak přetlumočím do mikrofonu, jakou roli hraje tam ten knihovník, knihovnice, případně jakou podporu potom jakoby je dobré jim dodávat, nebo jim dodáváme. Jakoby potenciálně velmi klíčovou, ale jakoby strašně se ukazuje, jak to někde funguje víc, někde míň. Jo? Že se teď třeba objížděl řadu knihoven v Ústeckém kraji a máte větší město, větší knihovnu, na tu besedu přijde jeden člověk, tak se stane. A pak máte nějakou úplně mini knihovnu, kde ani nemají pořádně knihovnu, kde ta knihovna je třeba na obecním úřadě a přijde tam prostě skupina 15 seniorek, prostě proto, že už tam existuje program, jo, pro tu místní veřejnost, třeba seniorskou v tomhle případě, a vy jenom jakoby ten program zpestříte o další téma. Jo, takže jakoby nejlíp to funguje tam, kdy už ty věci fungují normálně a vy jenom přijdete s nějakým dalším jakoby tématem. Jo. Protože ti lidi třeba neví úplně, na co jdou, neví, jestli je to vůbec jako zajímá, to je dost častý, a, nebo jako ví, přečtou si to na letáčku, přečtou si nějakou anotaci, ale jdou tam proto, že jsou zvyklí chodit na ty akce a teď se to dozví a to je to třeba zaujímá a řeknou, jo, my bychom příště se chtěli potkat s tím člověkem. Takže role toho knihovníka nebo toho místního organizátora je v tom, že vlastně facilituje celou tu akci, jo? Že prostě pozve toho hosta a nějakým způsobem jako, no, jako řídí to. Jo? S tím, že my bychom chtěli třeba postupně udělat i nějakou základní metodiku, kterou bychom dali k dispozici komukoliv, včetně nějakých jako vzdělávacích aktivit, aby si to už mohli dělat sami. To znamená zhrnout nějaké poznatky, nějaké zkušenosti, které můžou pomoct, a potom už si sami jakoby můžou zvát hosty, které chtějí, jak chtějí a podobně, využít třeba nějaké materiály, které k tomu máme, nějaké letáčky, nějaké interaktivní aktivity a podobně. Ale zatím to funguje a myslím, že funguje dobře na zájmu aktivních knihovníků a knihovnic, kterých je už teď hodně, aniž by jakkoliv ty programy byly promovány nějak jakoby, intenzivněji. A říkám, jako i tady vlastně v rámci KISKu se děje celá řada jako inovativních aktivit ke knihovnám a k jejich jakoby roli v celém tom současném informačním ekosystému, takže já tam vidím jako úplně potenciálně jako velmi vzájemně se posilující průnik. Jasně. Důležitá otázka, jestli se to daří, jestli nějakým způsobem sledujeme, jak se to daří, vyhodnocujeme a případně s nějakým odstupem. Nemáme zatím nezávislou evaluaci, ale na té se začne pracovat. Jako my jsme teď skončili pilotní fázi, kde jsme vůbec zjišťovali, jestli jako má vůbec cenu něco takového dělat, jestli o to je zájem. To se ukázalo, že je. Jsou z toho nějaké základní zjištění, které jsem vám tady jakoby představil. A teďka budeme vlastně najímat nezávislou evaluaci, která by nám měla pomoci ty věci vyhodnotit právě s odstupem a jako poměřit nějakým způsobem, jestli to, co my se snažíme, jako reálně má nějaké dopady. My si samozřejmě děláme své vlastní evaluace, že vždycky po každé akci vlastně dáváme lidem vyplnit, že jo, klasicky ty dotazníky, to ale člověk musí brát trochu s rezervou. Jako v drtivé většině případů jsou to jako výborné hodnocení, vždycky všechno skvělé. Já akorát ty lidi podezřívám z toho, oni jak nejsou zvyklí na ty evaluace a tak, že prostě vás nechtějí jakoby, nechtějí se vás dotknout, takže třeba byť se jim nám něco nelíbilo, tak radši vám na tu jedničku dají. No, takže chtěl bych, aby jsme to měli opravdu poměřené i někým, kdo se jich zeptá trošku nezávisle na nás a tak.
Ale zase, jako to, že se někomu ta akce líbí, že mu přijde zajímavá, to ještě jako furt neznamená, že má nějaký dopad samozřejmě. Jo? Zvlášť jako někde, kde třeba těch aktivit pro seniory moc není, tak jsou rádi, že vůbec, jako jasně, že někdo přijel, že se s nimi o těch věcech baví. Jo? Takže jako to je všechno, co ještě musíme dál hledat, vlastně, co znamená dopad. Jo? Když jsem tam uváděl, jakoby, že je snahou jakoby rozptýlit bezradnost, tak tady na tom slajdu to jakoby vypadá dobře, ale jak to převést do nějakých čísel, do nějakého měření a možnosti vyhodnocení. Jo? To jsou všechno otázky, ale jako není to neřešitelné, jako snažíme se o to. Já úplně souhlasím. Komentář, že jasně, že není nutné jakoby se snažit jako změřit, jestli to mělo nějaký dopad, ale že stačí, když toho člověka nasměrujete nějakým jiným směrem, že se třeba o to téma začne více zajímat. Jako, jo, takže určitě. Jako co mě se stává teď, a jako je to nevyhnutelné, tím, jak člověk se s těma lidma víc a víc zná, že jo, tak tím víc je v jejich kontaktech, tím víc se ke mně dostávají ty řetězové maily, které kolují mezi nimi, ale tím víc se ti lidi potom jako na mě obrátí, řeknou, hele, tak když vy jste teda minule povídali o těch dezinformacích, tak já jsem dostal tohle a řekněte mi, je to pravda nebo to není pravda. Jo? A že teď jakoby člověk by popřel to, co tady jakoby říkám, by jim prostě neodpověděl. Že? Takže člověk udělá ten základní fact-checking, odepíše to tomu člověkovi. Jo. Ale asi potřebujeme trošku nějaký jakoby systematičtější přístup k tomuhle, jo, protože tohle samozřejmě nejde. Není v silách jako nikoho prostě takhle jednotlivě věci jakoby ověřovat, vyvracet. Že jo. Na to musí existovat nějaká platforma, v níž budou mít ti seniori důvěru. Je, bez pochyby, a myslím, že projekt Ověřeno, který vzniká, je tady ve spolupráci s Kiskem a jako je, myslím, má jednu z těch ambicí. Setkávali jsme se kolem toho a snažili jsme se právě jako vydefinovat, jo, vlastně, jak by tenhle systém mohl fungovat. Nevím, ve které fázi to teď je, ale jako je to stoprocentně to, že třeba právě ten místní knihovník bude ten, za kým ten dotyčný, ta dotyčná půjde s tím, hele, já jsem dostala tohle, jako hodně mě to šokuje, mám z toho strach, nebo nevím, je to pro mě strašně důležité, co s tím, jako co to je za informaci. A že ten knihovník, knihovnice vlastně bude vědět, kam se podívat a udělat nějaké základní ověření. Ale tam je zase důležité, že ono se strašně jednoduše mluví o těch mailech, jako že jsou to ty lži a podobně, ale když se na ně podíváte, tak jakoby ty vyloženě nějaké vylhané šílenosti, ty byly třeba během té prezidentské volby, ale jinak drtivé většině případů to nejsou nějaké jako vyložené lži nebo útoky. Často jsou to prostě nějaké názory na něco, různé spekulace, kde jako ani nemáte moc co ověřovat. Jo, že vlastně ten fact-checking má jako omezenou možnost, jo? Protože dost často je to prostě nějaké věci, které se odvolávají do minulosti, jo? Jak tenkrát bylo líp, když tenkrát ještě děti respektovali své rodiče, jo? Nebo jako tyhle věci. Jo? A to je samozřejmě, ani nevím, jestli bychom do toho měli nějak vstupovat, jo? Tam není jako co jako ověřovat a podobně. Jo? Takže zase buďme jako opatrní s tím, co nazveme jako nějaký lživý řetězový mail a co je prostě nějaký obsah, který tvoří jako 80% sdílení a komunikace na současném internetu. Čím tam u nich můžeme počítat, jako s nějakou zkušeností, která je přenositelná jako ta edukační zkušenost, která proměnit v něco, co si odnášíme. Jo, tak ten dotaz zní vlastně, když jsem zmiňoval to, že
jako ti samotní seniori skrze svou životní zkušenost mají spoustu toho, co říci k tomu tématu, tak co konkrétně třeba to je. Jako je to takový ten jako odstup, kritičnost, že ne všemu se dá věřit, jako jo. Jo. I když tohle je zneužíváno právě v rámci těch různých dezinformací, jo, že vlastně spochybní, jako podpoří lidi v tom, že je potřeba jakýkoliv zdroj spochybnit. Jo. Jinak jako z té životní zkušenosti, jako taky určitý nadhled. Přemýšlím na něčím jakoby konkrétně, ale jako obecně, to jak to vnímají vůbec to téma. Už jenom to, že prostě my tam přijdeme s tím, že jako podívejte se, dejte si pozor na tyhle maily, na něco a najednou uvidíte, že to vnímají úplně jinak. Nebo že se bavíme o dezinformacích a teď já vnímám dezinformace úplně jinak, jsem zjistil, než prostě běžní občané, protože já se tomu nějak věnuju, mám zase já nějaké své názory, světonázor, politické názory, vnímám dezinformace jako hrozbu z určitých důvodů. A teď přijdete, teď se bavíte o dezinformacích a teprve po půl hodině zjistíte, že se všichni bavíte úplně něčem jiném, že oni jako dezinformace vnímají třeba politickou korektnost v médiích. Jo? Že vlastně, že se v médiích neříká pravda, protože politická korektnost a tak dále. A tak dále. No a najednou jako až po nějakém čase zjistíme, že se každý baví úplně něčem jiném a že bychom měli začít tím, OK, pojďme se teď bavit o tom, jako pojďme si to trošku sjednotit, proč každý to vnímáme jinak. Jo? Tak, jako už jenom tohle jako porozumě je důležité. I třeba pro ty novináře. No. Že ty věci vnímáme každý úplně jinak. Určitě, takže jako komentář, že vlastně už existují i jiné projekty, kde třeba mladí, třeba v rámci projektu Příběhy bezpráví jednoho světa na školách, chodí, kontaktují seniory nebo starší pamětníky, baví se s něma o jejich životní zkušenosti z minulosti a podobně. Úplně bez pochyby, já si myslím, že takových projektů je celá řada a jako prokazují, že to mezigenerační propojení je důležité a bude zajímavé ho objevovat právě tady v té oblasti toho mediálního vzdělávání. Jo. Že my třeba tam máme zapojené ty studenty žurnalistiky, to vypadá, že to funguje skvěle, a teď bude otázka to propojovat třeba se studenty gymnázií nebo prostě středních škol. Budeme teď mít experimentálně jednu akci zase v Lounech v knihovně, v rámci jednoho festivalu Jeden svět v Lounech, jo, že tam pozveme, vlastně zveme babičky, dědečky a vnoučata, no, že vlastně vezmi svoji babičku do kina, bude tam film, tuším na téma něco o sociálních sítích, teď nevím, který přesně, a pak chceme nějak se jako o tom bavit, no, jako vyměnit si ty zkušenosti, bude to zajímavý vidět. Zase je to jako experiment. Já furt tohle všechno minimálně za nás vnímám, že jsme furt v nějaké fázi, kde jakoby zjišťujem vlastně, jak to dělat, proč to dělat, jestli je potom vůbec jakoby zájem ze strany seniorů a podobně. Ukazuje se, že jo, ale jakoby pořád to vnímám jako nějakou experimentální fázi. Tak, jestli už nebude dotaz, tak já pro vás mám poslední jenom pozvánku, abych to takhle jako uzavřel do konce. Já jsem zmiňoval, že jsme začali dělat ty kurzy verifikace fact-checkingu a open source investigations pro studenty, nejen žurnalistiky. Ti absolventi teda, krom toho, že někteří se zapojili do těch mediálně vzdělávacích aktivit pro seniory, tak zároveň publikují. Tohle jsou třeba studenti žurnalistiky z Olomouce, jejich publicistický portál Houpací osel, tak sami se věnují tomu tématu seniorů a mediální gramotnosti a seniorů, takže je to také zajímavé propojení. A my chystáme i tenhle rok ten workshop. Mezi školitele patří třeba lidé jako Christian Trieber z organizace Bellingcat. Já nevím, jestli znáte Bellingcat. Pokud neznáte Bellingcat, vřele doporučuji si to vygooglovat a zjistit, co dělají. Jsou to digitální Sherlockové, kteří odhalují jedny z největších zločinů současnosti, jako je třeba odhalení skutečných pachatelů sestřelení Boeingu letu MH17 nad východní Ukrajinou. Odhalení toho, kdo použil chemické zbraně v útocích v Sýrii a mnoho dalšího.
Takže lidé například z Bellingcat tvoří instruktory toho našeho kurzu. Studenti pak s něma třeba pracovali s Bellingcatem na odhalení přesných lokací fotografií v rámci kauzy Andreje Babiše juniora. Možná si pamatujete, jak to přesně bylo, že vlastně v určitou chvíli Andrej Babiš na Facebooku zveřejnil fotografie, které měly dokazovat, že skutečně jeho syn byl v tu dobu na Krymu, v Rusku, jenže za den ty fotografie byly staženy, takže začala vznikat celá řada šílených teorií, že ty fotografie byly upravené ve Photoshopu a začalo tam kolovat celá řada zase dalších dezinformací. Tak právě studenti z houpacího osla se spojili s Bellingcat a během pár hodin, dní vlastně se podařilo přesně určit GPS souřadnice toho, kde konkrétně Andrej Babiš mladší na těch fotografiích byl. Rozptýlil se tím minimálně ty spekulace o tom, že ty fotografie byly upravené ve Photoshopu. Takže velmi zajímavá spolupráce. Tak a ještě chystáme potom někdy asi zhruba na září, zatím to nazývám kurz pro instruktory mediálního vzdělávání, což by měl být jedna právě z těch aktivit, kde bychom chtěli primárně vás, studenty, přizvat a nějakým způsobem trošku intenzivněji, než jenom tady nějakou rychlou přednáškou, už jakoby seznámit s tou metodikou, kterou používáme. A kdyby vás to zajímalo, tak sami už potom jste se stali těmi instruktory, lektory v různých koutech České republiky. Tak, důležitá věc, pokud vás to zaujalo, pokud byste se chtěli třeba zúčastnit těch kurzů, my zatím nemáme ten termín, tak nejlepší je, když si vezmete na mě mail, napíšete mi, že vás to zajímá a já ve chvíli, kdy to bude aktuální, tak už bych vám poslal třeba tu přihlášku nebo ty další údaje. Takže tohle asi myslím, že bude nejjednodušší způsob, jak zůstat v kontaktu. Každopádně byl bych strašně moc rád, kdyby minimálně někteří z vás se zapojili. Je tam obrovský potenciál a bez pochyby vás to bude bavit a zajímat tak jako mě. Tak jo, děkuju moc za pozornost a hezký zbytek dne.